Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize. Já jsem Rád. Protektor v dnešním videu se podíváme na Bilgewater. Dnešní video tady bude spíše o představení tohoto regionu a jak vlastně funguje. Nastřelíme si zde nějaké události, které tento region postihly, přičemž si také vysvětlíme mentalitu jeho obyvatel. Bilgewater je přece jenom rozdílný oproti zbytku Runtery a to platí i o jeho obyvatelích. A samozřejmě věci, které si zde dnes zmíníme, probereme v dalších videích do podrobna. Vy se tak pohodlně usaďte a pojďme se podívat na Bilgewater kde jinde začít, než u vzniku samotného Bilgewateru v roce 787 po Noxu. Dříve bylo totiž toto místo známé jako Ostrovy Modrého Plamene, nebo podle místních Hadí Ostrovy. Osídleno pouze lidmi Buhuru, kteří sem přišli původně z Ištalu. Jenomže jak čas šel, tak se u jejich ostrovů vyloďovalo více a více lovců pokladů a podobných typů lidí. Buhuru tak těmto příchozím darovali jižní ostrov, na kterém mohli žít, přičemž oni zůstanou na zbytku ostrovů. Byly zde samozřejmě nějaké kulturní rozdíly, ale časem se z této osady stalo přístavní město se svým vlastním stylem života a tak vznikl Bilgewater. Jinak, tito lidé, co přicházeli na ostrovy, byli většinou z Piltovru a Zaunu, i když samozřejmě se zde vyloďovali i lidé z Freliordu. Bilgewater tak postupně rostla, zdejší architektura je skutečně jedinečná. Zprvu je tedy vybudovaná na základech starší civilizace, což v tomto případě jsou nejspíš buhůru. Druhou zajímavou věcí jsou však stavby v Bilgewateru. Ono totiž zde není zrovna hodně materiálu pro normální stavbu a proto vše zde vybudované je z toho, co zdejší obyvatelé přinesli nebo ukradli, anebo dokonce se jedná o lodě, na kterých sem dorazili. Bilgewater je tak prakticky celý o životě na vodě a většina obyvatel má na vodě postavené i živobytí. No a k tomu, že ve vodách okolo Bilgewater se pohybuje spousta nebezpečných příšer, tak se zde zrodil skutku nezvyklý průmysl, který spočívá v lovu těchto monster a jejich následném zpracování. Nejznámějším místem pro porcování jsou vražedné doky, které jsou plné neustálého ruchu a také smrti. Ono, aby šlo něco z monster prodat, tak je nutné tu danou věc oddělit od zbytku a to je právě důvod existence porcovacích doků. Vlastní dok si však nemůže dovolit jen tak někdo a ani někteří kapitáni si ho nemohou pořídit, takže vlastně cenu za ulovenou příšeru si musí domluvit dříve, než jim začne vlastně ta příšera ve vodě hnít. Lod vodní příšer sám o sobě ale také není zrovna jednoduchá záležitost, ale lidé z Bilgewateru se musí naučit od bohůru. Staré způsoby na lov příšer jsou stále ty nejlepší a tajemství zacházení s určitým typem vybavení se tu přidává z generace na generaci. Je tu však jedna lovecká role, která je pro lov nejdůležitější a to je harpunář. Ten má za úkol danou příšeru zahákovat a následně zabít. Tyto jedinci jsou skvělými střelci a často také odvážnými potapěči, avšak často, než se stihnou svým umem proslavit, tak zemřou ve spádech nějaké příšery. Avšak, i když jsme teď probrali hodně důležitých věcí, tak jsme stále nezmínili tu nejvíce ikonickou věc o Bilgewateru. To je samozřejmě to, že Bilgewater prakticky nemá zákony a vládne mu ten, kdo má moc. Je to přece jenom místo nových začátků, kde nikoho moc nezajímá vaše minulost a už vůbec tu není zákon, který by vás za ní potrestal městu, tak vždy vládnou určité gengy a samozřejmě i nějaký ten kapitán. Kapitánem, který tomuto městu vel nejdále byl Gangplank, kterému se říkal král pirátů a řekněme si upřímně, nebylo to jen tak náhodou. Gangplank má dokonce i pověst mimo Bilgewater například v Noxu, kde ukradl válečnou loď samotného Svejna nebo v juni vykradl chrám, čímž proti sebe poštval stínový řád. I přesto ho nikdo nedokázal předvést před jakoukoliv spravedlnost, která svým způsobem existuje i v Bilgewateru, i když to zrovna není formou zákonů. Je to formou totiž odměn za něčí hlavu a tomuto listu dlouhoval Gangplank, který na své vlastní jméno přidával odměny. Jenže nic netrvá věčně a to platí i o vládě Gangplanga. My se tak teď dostáváme k novodobým událostem, které postihly Bilgewater a to nejdůležitější, o které si teď řekneme, je sesazení Gangplanga z jeho trůnu. To se povedlo v odměn jménem Miss Fortune, která zničila jeho loď a zdánlivě ho dokonce i zabila s celou jeho posádkou. Tato událost se stala v příběhu Ohnivý příliv a tento příběh detailně ukazuje události, které vedly k sezazení krále pirátů. Tento příběh také bude tématem příštího videa. Po této události se ale věci v Bilgewateru dost změnily a gengy se snažili získat kontrolu nad městem. Miss Fortune se tak musela snažit dokázat, že má právo nad městem vládnout, přičemž tak se svojí posádkou vybila několik gengů této době se také blížily další strašidelnice. To je událost, kdy se černá mlha ze stínových ostrovů rozlé dále do Runtery a nejčastěji to postihne právě Bilgewater. Problém je tu takový, že pokud duchové z ostrovů zabijí kohokoliv během této události, tak se daný nešťastník ocitne ve stejné situaci jako oni a je tak uvězněn mezi životem a smrtí. Většinou jedinou záchranou v těchto časech je modlit se k Boros, což je podle kultury Buhuru, bohyně života, růstu a neutuchajícího pohybu. Občas jí také říká hadí matka, vousatá dáma nebo velký kraken. Nikdo však neví, jestli se opravdu jedná o nějakého mocného krakena nebo prastarou bohyni. O strašidelnicích se k ní ale modlí o záchranu a také chodí do chrámu Buhuru, spoustu lidí a právě v tom chrámu jí může pomoci nejvyšší kněžka, která ovládá určitou moc na Boros. Touto kněžkou je Ilaoi. Jinak událost, ke které se směřujeme, je z příběhu Stín a Štěstina, kde se ocitneme na strašidelnice v Bilgewateru a budeme sledovat příběh Luciana, Miss Fortune a Olafa skrze tuto celou událost. No a teď nám je ještě poslední věc, která utváří Bilgewater a to jsou jeho legendy, které také utváří jeho kulturu. První se váže k pověře házení mince přes palubu při vyplutí na moře, aby se zajistil bezpečný návrat. Tato věc byla pouze pověrou, jenomže jednou jeden kapitán toto zamítl a zároveň se ho potapeč Nautilus potápěl do temnoty, ze které se ale už nevrátil. No a od té doby se Nautilus stal živoucí pověrou, která trestá ty, co neplní pověru s mincí. Poté zde máme Pajka, který je také legendou, která trestá každého, jenž může za to, co se mu přehodilo. A příběh Pajka si tu určitě rozebereme do hloubky později, takže to bude prostě tím vše, co si k němu řekneme. Poslední legendou je démon a král řeky Tamkenge, který je jedním ze silných démonů Runtery a všichni ti, kteří se toužebně zadívali na majetek někoho jiného, znají nehynoucí hlad, který zejde se setkání s králem řeky. Samozřejmě jeho příběh si také rozebereme do hloubky někdy v budoucnu. Tak, a to je tak nějak veškeré základní info, které potřebujeme k příběhům z Bilgewateru, které si odteď začneme probírat, i když samozřejmě se na chvíli vrátíme ke stínovým ostrovům, abychom dobrali zbytek zajímavých charakterů. Bilgewater je místem svobody, kde se každý může dostat k tomu, co chce, ale musí si dávat velký pozor na všechna nebezpečí tohoto místa. Příště se můžete těšit na příběh Ohnivý příliv, který nám přiblíží situaci, která teď v Bilgewateru panuje. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, taky odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Po případě, dejte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější věci, pokud jsou změny ohledně videí. Jo, a taky dneska večer budu streamovat, tak budu rád, když se stavíte. To je pro dnešek vše a do příštího videa. Čus!